Přes internet se chce seznamovat stále víc lidí. Nejvyužívanější online seznamkou se stala aplikace Tinder. Někteří tam hledají lásku, jiní pobavení. Moje zkušenost s Tinderem je taková, že jsem byla asi na jednom rande a už bych to neopakovala, protože si myslím, že osobní setkání nebo poznat někoho osobně je mnohem lepší pro nějaký základ vztahu. Úspěch spočívá v jeho jednoduchosti. Jediné, co musíte udělat, je stáhnout si aplikaci do telefonu a založit si účet prostřednictvím Facebooku. Potom už stačí jenom přetáhnout prstem doprava nebo doleva podle sympatií. Pokud oba uživatelé dali ano, mohou se spojit a potenciálně domluvit rande. Já jsem to začal používat tak, jako jak každý říká, jako ironicky, ale podle mě všichni, kdo říká, že to mají ironicky, tak to nemají ironicky, ale jsou jenom jako zoufalí. Já nevím, já jsem se třeba nikdy z toho Tinderu jako s nikým nesešel vyloženě, ale pár tam jako takových těch psaníček bylo. Tinder mám a našla jsem tam docela i vážný vztahy. I týden nám to třeba vydrželo. Tinder byl spuštěn v roce 2012. Je nazýván nejžhavější aplikací na světě a má k tomu důvod. Díky ní proběhne 26 milionů propojení denně. Když jsem byl volný, tak samozřejmě jako věděl jsem, že to je, ale nějak jako mě to úplně jako neláká tenhle ten přístup, ale jako nevadí mi to. Ale já nevím, ať si asi každý dělá, co chce. Asi bych tam, nevím, jestli bych podle toho hledal úplně nějakou jako vážnou známost, ale někoho jenom podle toho, jak vypadá, si s ním jako vyrazit a někde se jako trošku něco, tak jako to je úplně jako v pohodě. Aplikace je bezplatná, takže si ji můžete stáhnout i vy a zkusit svoje štěstí. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Kateřina Ostrejšová.